Kontrola kroku prostřednictvím snímače impulzu na pásu. Dálkové ovládání pro činnost na formě. Nastavitelný držák pro montáž podávače. Senzor konce pásu. Jednotka na kontrolu dlouhých kroků pro kroky až do 10 metrů. Vícekroková jednotka pro programování až 9 různých kroků. Jednotka pro změnu směru pohybu. Nastavitelné válečky pro pásy představující polotovary.